Zdár, vítám vás od pokračování Friendbow. Nacházíme se na tomhle velice optimistickém místě. Je z nás polostromeček a krucej. Máme toho hodně co prozkoumat, takže jdem na to. Papouchu. Je to krásné, jo, ale nechceš to otevřít. Jo, vypadá to jako prostě takový ten domeček v tropických zemích a tak. Hele, tady je další strom. Aha, spící strom, dobrou noc. Holka, ty seš fakt na hlavu. Kočičáku. Jo, že tam musí být něco důležitého, ale... Jo, jako něco, jako že začne párty. Hele, to zase tak důležitý není, anebo nebo ceny za drinky, no to určitě. Hele, zkusíme si promluvit s kočičkou, jestli je to vůbec možné. Řekl jsme, že bychom měli najít prostě tady tu horu a najít toho velkého čaroděje. A to je všechno. Tak jo. Zkusíme jít nahoru, jestli je to možné. Takže snad se tam dostanem. Jo, tady takový větrník. Ten je obrovský, viď? Můžeme jít po schodech nahoru, anebo se můžeme tady procházet jako ve Skyrimu. Jo, že jsou tu jenom prostě nějaké květiny ze stromu a jinak nic. Tak jo, tak pokračujeme v cestě nahoru. Já jsem zvědavá, jak bude vypadat ten čaroděj, když... No, tady vypadá všechno velice zvláštně. Tady není? Bude v nějaké kotlině, ne? Nebo v nějaké jeskyni. Jo, takže jsme úplně na vrcholku hory. A jo, že to zní, jak kdyby mluvila ta hora. A že to zní hodně nahlas, OK. Zmůžem tady vůbec něco? Ne? Holka? No on asi je největší problém v tom, že nemáme svoji dávku léku, takže nemůžeme přepínat. Nevím, jestli by to na nás teda vůbec jako, jaksi působilo, když jsme strom. Ale asi by se hodilo to najít, takže to půjdeme tady pořádně prozkoumat. Nahoře teda zatím nikde nic není. Ježíš! Co to je? Oh, co jste zač? Vypadá to jako nějaké víly v knihách. Nebo z knih. Ty nejčistější pocity, světlo, všech jakoby materiálů. My jsme Valokas. Dobře, Valokasové nějací. Nebo Valoky, kdo ví. Jste velice jako lesklé nebo zářivé a cítím se díky vám šťastně, tak moc šťastně. Podívejte se, kreatury, nebo kreaturo, to asi mluví na nás. Jeden z nás, mladých Valokanů, získá svůj asi jakoby štít, což bude pravděpodobně tady ta hovadina, co mají na hlavě. Nerozumím tě ani slovo. Jo, dal si to na hlavu. A co teď, zmizíte? Jo, teď říkají úplně to samé, že je to vlastně jakoby strážce slunce, kreatura, teď nevím, co je soil? Ovoce ze semínka, jo, takže, no, uvidíme. Jako vesmíre, osvětli nás svou pravdou a svobodou. A jdou pryč? Hej, kam jdete? Pokračujeme v naší cestě životem, nebo k životu. Možná buď s tebou, svobodo, můj příteli, něco v tom smyslu. Pane, nebo paní. Můžete dělat magické věci? Že už to jakože dávno dělá to za nás dávno vesmír samotný. A že jsi sama plná magie. Ale já bych si přála vědět nějaké věci. A ty jsou jakoby neobvyklé. Cítím se, jako byste věděli všechno. My jsme světlo. Jsme všude. To je ta odpověď, jakoby, kterou hledáš. Chci vědět, kdo zabil mé rodiče a proč mě to obrovské monstrum nahání. Nebo loví. Pravda přijde k těm, kteří hledají. Tvoje cesta pravdou je obrovská? Žiješ ve světě, který se... Tobě otáčí zády.
Jsi tak křehká na to, aby ses jakoby obrátila tváří k pravdě a zároveň jakoby tak silná, abys to nechala jít? Kam jdeš, světýlko? Co to tady mají za robota, Krucinál, ale... Drahá, nebuď smutná. Musíme pokračovat. OK. Možná by šlo tady zatahat za páčky. Ano, kočičko, máš pravdu. Ježíš, co to zas bude za puclik? Dobře, takže tím hýbu těma jejich rukama, nebo jeho rukama. Nešlo by to udělat tak, že bychom si nějakým způsobem udělali cestu přes něho, nebo něco takového. Jo, jako tady máme ruku. To je tady ta spodní. Tady s tím nic moc dělat nejde. To je obrovský valokas. Není opravdový. Jakože, kdo ví, na co to používají? Možná, že velký valokas měl čtyři ruce, nebo má ruce, no má čtyři ruce, to vidíš, ne? Ženská holka. K tomu nám nic víc neřekneš? Dobře, zatím nevím, k čemu jsou ty páky a proč bychom měli tady hýbat těma rukama. Jdem prozkoumat ještě něco jiného. Vrátíme se trošku, já tady akorát koukám, jestli tady něco není, kam vy zas jdete. Pane? Pane, nechceš mi říct, co je tady napsáno? Pane? Pane, pan zmizel. Dobře, takhle to nepůjde. Fajn, takže tady je tenhle ten pošuk. Jo, už vím, jak se jmenoval v té včelce, má je hop. A nevím teda úplně, k čemu nám bude. Jo, že tu má prázdný košík, on čeká na ty citrony, no. Že, nechtěla byste se připojit k čekání. Musím jít domů, musím... Nebo hledám cestu domů. No, nemůžu, musím jít domů. Domů? Teď jsi doma, můj kamaráde. Vesmír je tvůj domov. A to je velice pěkná myšlenka. Co to tady voní, nebo smrdí? Oh, jo, on si prdnul, no výborně. Je to jakoby divné, já žádnou temnotu nevidím. Můj bože, to je opravdu špatné. Musím jít, nashledanou, OK, dobře, takže troška toho dětského humoru neuškodí. Jdeme dál. Tady prostě asi můžeme buď přetočit na určité... Jo, že bychom to přetočili na určité období, aby byly ty citrony. Velice zvláštní hodiny, kde jsou čísla. Můžeme s tím tady zahýbat? Můžem. Jenom jednou? Jo, že bych se měla zeptat na pomoc. Aha. Kotičko, nechceš mi pomoct? Ne, tady jsme se akorát dozvěděli to samé. Protože je něco rozbitého, fajn, takže tady asi chybí opravdu nějaké ozubené kolečko nebo něco. Jasně, no, má to symboly a barvy. Tady prostě v téhleté zemi funguje čas jinak. Dobře, no, tak prostě asi tady s tím budeme hýbat, aby ten měl citrony, ale nevím, co se tím přesně jako odemknem. Tady taky nevím, jestli vůbec bude moc přeplout na druhý břeh, nebo něco. Hele, dívejte, tady mají dvě slunce, nebo dva měsíce, nebo dvě něco, planetky. Měla bych si vypůjčit loď. Připluješ, prosím. Pane. Kočičáku, doplav tam, já vím, že nemáš rád vodu, ale... Ne, takhle to nebude fungovat, dobře. Nevím, tak my s těma hodinama nepohneme, protože jsou rozbitá. Možná to ozubené kolečko budeme získávat právě z toho mechanického valokase. Ještě koukneme sem. Tady je teda mapa, s kterýma jsme přišli. Jo, mapa ostrůvku. Tady je ta loďka a všechno. Tady jsou velké ty.
Velké větrníky. A tam je i ten stromeček byl nakreslený. Jú! Takový trh. Jdem si promluvit tady s tím broučkem. Ahoj. O, kdo to je? Kdo? Vy mě nevidíte? Já, Fren, vy mě nevidíte? O, už tě vidím, malička. Máš 4 oči. Wow. Chlape? Ty jsi něco pil? A co prodáváte? 4 oči? Nemám. A co vůbec prodáváte? Jenom ty nejlepší... Plobas, nevím, co je. Tohoto... No, jako asi plody, bych řekla, no. Tohoto, této země. Chceš si přičuchnout? Vypadají jako kokosy. Je to hovínko, paní. To je hovní vál totiž. Hovínka, která sbírám. Nejsou to kokosy. Hovínka jako v záchodě? Wow, myslela jsem, že je opravdu špatné jíst hovínka. Špatné? Proč? Je to velice chutné. Milujeme je tady. Všechno to jakoby... Ježiši, já to ani nechci vědět. Měla bych pokračovat. Hodně štěstí s těma plobasama. Čau. Ježiši. Tak tady je pan kovář. Ahoj, já jsem Fren. Co to děláš? Dobrý den, já jsem průtr. A prostě to. Kovařím. Tenhle ten kus... Kus železa. Na co? Jo, takže on musí udělat nějaké prostě hodinové kousíčky pro hodináře. Kousíčky, prostě součástky, bože můj. Já se omlouvám za dnešní mé vyjadřovací schopnosti. Všechno to jde do kopru. Vyděláte všechny tady tyhle ty věci? Jako vyrábíte? Takže, jo, nějaké prostě z metalu a tak. Metalické, jistě. Pokud máš nějaké nápady, tak si o nich můžeme promluvit a padám, udělám to. To je velice dobré vědět, děkuju, pane. Měl bych pokračovat v práci, ale pokud potřebuješ mé služby, tak víš, kde jsem. Jasně. Ten by nám teoreticky mohl pomoct s těma ozubenýma kolečkama. Co to sakra? Má berušku? Beruška na kolečkách. O, dobrý den. Jo, to říká ona, jasně, taková ta typická tržnice. A že dobrý den prostě na barvené látky a takové hovadiny a na šňůrečky. Já jsem vám k službám. Můžeš s ní ještě mluvit, prosím? Ne, to je všechno. Takže od ní nic nepotřebujem. Když promluvíme s kočičkou, tak se dozvíme furt jedno a to samé. Můžeme na to mrknout samozřejmě. Hodně látek v krabici. Jasně, no. A provázků a podobných věcí. Fajn, tak ještě budeme pokračovat doleva. Ju, nemají stánek a tady hodinář, výborně. Dokonce tu prodávají ovoce. A dobrý den, paní. Myslím, že máte nádherné ovoce. Holka, to byl dvojsmysl, nebo... Děkuju, drahá. Chceš nějaké? A my se... Mám prostě misi dojít domů. O ne, jsem na své misi vrátit se domů a... Chtěla bych být hladová, až se tam dostanu. O! Z jaké části Iterzy jsi, jakoby tady té země? Jsi zvenku, jakoby? Zvenku ostrova? Já jsem člověk. Au, člověk, to je nové. Nebo novinka. Doufám, že se ti podaří splnit tvou misi. Děkuju, paní. Doufám, že jako jo. Dobře, paní je sympatická, může mi šlohnout něco? Pomeranče, nějaké kořínky. Ananas, čerstvý a šťavnatý. Pak tu máme melouny. Ahoj, člověče. Řekněte ahoj svému, nebo prostě vyřiďte pozdrav vašemu světu.
Když se tam dostaneš, OK. Jdem si promluvit s hodinářem, to bude asi takový páprda možná. Ahoj, co to děláš? Pracuju na mých hodinách. Hledám čaroděje. Ne, slečno. Dělám hodiny. Opravuju hodiny a poslouchám hodiny. Tik-tak. Tak se ptáme na tu horu. A víte, kde je tady tahle ta hora? Existuje jen... Aha, jen v zimě. Takže fakt budu muset pohnout s těma hodinama, aby byla zima. Dobře. Já nemůžu čekat do zimy. Král mi řekl, že ten čaroděj prostě bude na té své hoře. Nepotřebujete čekat pro zimu, nebo na zimu, aby přišla, je to absurdní. Tady tenhle ten čas je nekonečný, nekonečnými, jsou nekonečné vrstvy reality nebo něco takového. Co bych měla dělat? Běžte k velkým hodinám a změňte, no fakt že jo. A změňte období, roční období. Jen ho prostě změňte. Kde jsou ty hodiny? No, ty jsme už viděli, ženská, proč se na ně ptáš? No, běžte tamhle jakoby k tomu hradu, ale zatočte doleva a pak uvidíte hvězdy. Nebo schody. Schody, když uvidíte schody, tak se otočte. Najdete velké hodiny na stromě, hodně štěstí. Ale já už jsem ty hodiny opravdu viděla a byly rozbité. Oh, rozbité hodiny, to je prostě jakoby asi, jak to říct, to je hrůza, chudáci hodiny. Musíte mi pomoct, prosím, opravte je pro mě, já vás prosím, musím se vrátit domů. Nikdy neopravuju hodiny jen tak pro nic za nic. Navíc můj, jasně no, že by ztratil svůj drahocený čas k životu. Co tím myslíte? Aha, že on nějak jako asi získává jeden velký zlatou minci za každé hodiny. A čas je zlato, víš? Já nemám ale žádné zlato, kámo. Žádné mince. Potom ty hodiny nikdy neopravím. Prosím, udělejte to jako laskavost. Potřebuju se dostat domů. Nemůžu ti potom pomoct. Dones mi prostě zlatý coin, zlatou minci. A nebo se nic neopraví. Chápu, děkuju. Uvidím, co jakoby budu moct zlatého pro vás sehnat. Naschledanou. Fajn, takže hodinář chce nějaký zlatý bordel. Máme vůbec u sebe něco? Ne, my máme prostě zase tady to... Ne, není něco v té knížce, vidíte, nedívali jsme se na to. Ježíš, co to je? To je creepy. Máme tu teda hromadu obličejíčků. Nebo přistihl jsem se, když jsem ho měl pravdu, ale našel jsem něco nečekaného. Našel jsem, co mi mé smysly nedokázaly ukázat. Našel jsem pravdu, nějaké prostě ticho a tak, a něco neznámého. Leon Castillo, jeden z tisíce. Hej, tohle je zajímavé, tady to si potom počtem. Ježiši. A jo, ale tady jsou i o těch valokasích. Je nějaký prostě deník, co se k nám úplně zatoulal. A jsou tady hromady zajímavých informací, které se nám budou hodit. Mabuka. OK. Tak jo, to si pak pročtem, tohle je super. Ale teďka bych se tím nezabývala. Ještě to tady poprocházíme pořádně. Je zase kolem nějaký upčan. Ještě teda zkusíme pána ve stánku. No, paní, pardon. Dobrý den, lady. A co je nového? Dobrý den. Nechceš si přečíst noviny? Já neumím číst. Jakoby ten váš jazyk. To nevíš? Říká se tomu... Ach bože. Iterniština. Jsi turistka? Ano. Ano, to jsem. Mé jméno je Fren. Nikdy jsem předtím neviděla turistu. A nikdy jsem neviděla Fren. Dobře. Vítej v Irestě. A doufám, že se ti tady bude líbit, nebo prostě, že se tady zabavíš. Děkuji moc krát. Musím teď jít. Naschledanou. Dobře, takže zatím jsou tu velice příjemní lidi, dokonce i ten hodinář nás docela překvapil. Tady jsou nějaké šachy.
Hele, on má zlaté mince, možná, že když ho porazíme, tak získáme tu minci. Co je to tady za ochechuly? Ahoj, malý kořínku, ty jsi tak roztomilý. Ahoj, děkuju, ty jsi taky roztomila. Říkám, tady to začíná zabíhat do... Nechci vědět, do čo. Já jsem Fren. A ty? Já? Já nejsem Fren, já jsem Zelma. Zelma, dobře. A chci zpívat celý den. Tvůj oblíbený song, tvá oblíbená písnička. Moje oblíbená písnička je takhle. Jedna a jedna jsou dvě. Jedna a dvě jsou tři. Dvě a tři jsou pět. Výborně. A tři a pět je osm a dál si to nepamatuju. Naučila jsem se to ve škole. Je to jakoby zábava. Zní to velice matematicky. Musím teď jít. Máš nádherné ovoce. Mimochodem, uvidíme se. Dobře. Tady jsou nějaké lodičky. Tady ten pán by nám možná pomohl i jako... Mohl by nám možná i pomoct se dostat někam pryč. Tady další. Zkusíme si s ním promluvit. Dobrý den, pane. Dobrý den, malá kreatúro. Lítající lodě? Viděla jsem lítající lodě, pane. Jak to funguje? Jakoby mysli na to, že lítají na vodě, ale... Ale vlastně ve skutečnosti místo vody je to vzduch. Je to jednoduché. Můžu si jednu půjčit. A odletět domů? Chci se dostat domů. Nebo odletět pryč? Chci se dostat domů. Jít domů? Chápu. Smutné. Tyhle ty lodě fungují jenom v tomhletom, v téhleté zemi. No, chápu. Děkuju moc, pane. Bavte se při dělání lodi. Hele, teď jdem zkusit toho šneka, jo? To bude něco hroznýho. Ahoj. Dobrý den, mladička. Co to děláte? Tam letí na té lodi vzadu. Započněme válku. A že nevidí jakoby význam v bezvýznamnosti, něco takového. Co tím myslíte? Připoj se, mladička, a budeš odměněna zlatou mincí, pokud se vrátíš živá, cože? Připojit se kde? Tu hru. Hra akorát započala. Jsi Kamalas a já jsem Valukas. Aha. Černý a bílý stín a světlo. To je jako desková hra? Ano. Desková hra. Pojďme se pustit do toho dobrodružství. Dám ti minci, pokud vyhraješ. Co na to říkáš? Jaká jsou pravidla? Prvně umístit tři stejné figurky diagonálně, horizontálně nebo vertikálně. Jo, takhle. Takže to jsou piškvorky, jak kdyby. No, že to máme prostě, kdo bude mít tři vedle sebe, tak vyhrává. No, tic-tac-tou? Ano, přesně. To jsou piškvorky? Jasně, zní to jako hra, kterou jsem kdysi hrávala ve škole, která se jmenovala piškvorky. Ale... Ale proč mi dáte ten zlaťák, když vyhraju? Čas je zlato a já jsem velice starý. Byl jsem tady už velice dlouho. Jen prostě chci mít čas. Chápu. Pojďme si zahrát, pojďme natočit let's play. Fajn. Tak jak se s tím hýbe, by mě jako zajímalo? Jo, takhle. Musím ho nějak oblafnout. Jo, máme to. Haha, máme zlatou minci. Mě teda upřímně piškvorky nikdy nešlo. Kolikrát to budeme hrát? Mně stačí jeden, ne? Super.
malá kreatura, jsi mistr. Máme tu zlatou minci? Možná jich budeme potřebovat víc. Mám jednu zlatou minci, dobře, jdem se podívat za tím hodinářem. Jestli by nám byl teda ochotný nějak opravit ty hodiny. Pane, mám malý problém, ano? Žádný nevidím. Hodiny jsou rozbité. Na tom stromě a nemůžu je jakoby donutit pracovat. No, takže to říká to samé. Prosím, opravte je. Jo. Tohle známe. Ano, že chce právě ten zlatý coin. A my mu ho teda teďka dáme. Tady ho máte. Oh, ano, buď, ale... Prvně mi musíte dát práci, ano? Jasně, no. Opravíte je, pane hodináři. Za to dostanete zlato. A ve jménu času. Prosím, já vás prosím, jakoby... Akceptujte mou nabídku. Ale jistě. To bylo naprosto výborný, jakoby výborná práce. Velice, velice vášnivé. Výborně. Tak pojďme upravit hodiny. Doufám, že tam nebude nějaký zádrhel, tyjo. Fajn, tak jdeme s panem hodinářem. Takže my potřebujeme zimu kvůli tomu čarodějovi. A ještě možná bychom mohli zařídit ten podzim, nebo myslím, že podzim, kvůli tomu týpkovi, co čeká na ty citróny. Jak to vypadá, chlapče? Měla jsi pravdu, ty hodiny jsou rozbité. Můžete je opravit, že jo? Ale jistě, jenom sekundičku. Wow. Trošku nám zešíval čas, chlapče. Ano, tady. Co to bylo, nebo co to je? Vypadá to, že si někdo s tím hrál. Nebo že si někdo hrál tady prostě okolo těch hodin. Co tím myslíte? Jako myslíš, že to někdo udělal na schvál? Myslím, že někdo to rozbil. Ty hodiny jsou asi nerozbitné. Proč by to někdo rozbíjel? Kamalas, zima. Hora, kameny, spousta důvodů, slečno. A o čem to mluvíte? Já tomu nerozumím. Kamalas je prostě nějaký zlý z temnoty. Jsou z Remoru. Z nějakého Terrible Black, což bude asi ten hajzl, který po nás šel. A Kamalas jsou jakoby jediní, kteří se můžou dostat do této země. Remor chce kameny, ale... To, čemu nerozumím, je... Jako proč? Za jakým účelem? Tyhle ty kameny jsou jakoby bezvýznamné pro něho a pro jeho zemi. A kameny jsou jakoby v tom zimním čase. Je Remor obrovské černé monstrum s maskou kozy. S mrtvou maskou kozy. S kozou. S maskou mrtvé kozy, tak? Ano, ty ho znáš? Ano. Myslím, že je tu proto, že... Protože jsem tady v téhle zemi. Já jsem člověk, víte? Oh, člověk, teď už to chápu. Taky potřebuju kameny. Jsou mojí cestou domů. Doufám, že není ještě moc pozdě. Aha! To je to, proč potřebuješ, aby byla zima a jít na tu horu. Ano, přesně proto. Musím mluvit s velkým čarodějem a vypůjčit si od něho kameny. Teď je to opravené. Dám ti něco, co ti to jakoby usnadní tady. A, děkuju. Takže my to máme teď v inventáři a nemusíme se sem vracet. Budeš jakoby schopná... jakoby cestovat ve všech těch čtyřech podnebích, v těch čtyřech obdobích. Jenom tím, že to prostě rychle přepneš. Ale je to jenom prototyp. A pamatuj, čas je nekonečný, nebo čas je prostě nekonečně vrstvící se realita. Takže buď opatrná.
Já jsem opatrná, děkuji mnohokrát. Jste ten nejhodnější hodinář, kterého znám. Prosím, říkej mi Kogwing. OK. Dobře, pane Kogwingu, já jsem Fren. Mimochodem, uvidíme se s Bohem. Dobře, hodiny by nám šly. Já to teď zkusím teda přepnout. Já se podívám, co se teda stalo s tím panem, s těma citronama. Už je má natrhané. Pane, můžu si vzít nějaké citrony? O, jsem, jakoby, promiň. Promiň, miláčku, ale jo, že jsou limitované a nemůžu tě jen tak nechat si je vzít. Beru si všechny tady ty, všechny ty citrony jsou právě tady v tom koši. A, nebo všechny, co unesu, a to znamená, že všechny ty citrony jsou ze stromu. To jsem potřebovala překládat, no. Když dáme podzim... Počkej, pane! Tak prší. Dobře, no, tak já bych to tady nechala tak a půjdem na tu horu. Hele, tady nějaký brouček, ten by nám to mohl možná i snad přečíst. Dobrý den, malá slečno. Můžeš mi ukázat svoji vstupenku? Aha. Ahoj, pane, nemám bohužel vstupenku. Jak se dostanu dovnitř? Cože? Všichni obyvatelé tady té země mají vstupenku. Proč nemáš svoji? Já tady nejsem obyvatelem, chlapče. To je možná ten důvod. Ty nejsi obyvatel, to je novinka. Tak moc nové pro mě. Promiň, malá slečno, ale nemůžu tě pustit dovnitř. Co potom mám dělat? Hodně ráda bych šla dovnitř. Já nevím. Tohle se ještě nikdy nestalo. Hádám, že budu muset najít svůj vlastní způsob, jak se dostat dovnitř. Děkuji, nashledanou. Fajn, zkusíme jít na tu horu a zkusíme to přepnout na zimu, protože jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Když to přepneme už tady. Aha, teď je to tady odkryté. A když půjdeme nahoru? Nahoře teda nic není, tohle vypadá trošku jak obličej, tyjo. Ježíš, co to je? Co to je za draka? To je fakt Skyrim? Já jsem se dělala jenom srandu. Jo, kočičko, viděla jsi to? Viděla? Ano, má dráha, viděla jsem to. Nebo viděl. Co to bylo? Myslím, že to byly nějaké stíny. No, nechci jakoby, tady znova vidět. Znova? Ano, kočičko. Jsou jakoby okolo celého, nebo prostě okolo celého místa té nemocnice. Chci se vrátit domů. Neboj, brzo budeme doma. Kočičko, můžeš mi slíbit, že cokoliv se stane, tak ty a já budeme vždycky na stejné straně? Ale jistě, má drahá, slibuju. Výborně, a teď bychom měli pokračovat. Fajn, takže jdem dolů a vejdem do jeskyně. Podíváme se, co tam bude za čaroděje. Bojím se. A tady počítadlo, něco si vařím a tady plyšového králíčka. Lepky, nějaké lektvary. Kočičko, nech toho. Fren? Měli bychom... Já to vím. Vidíš ho tady, to je on. Dobře, tady je spousta nečitelných věcí. Zkusíme s ním teda promluvit. Oh, vy jste velký čaroděj, pane. Tečičky. To se mi nelíbí. Potřebuji vaši pomoc. Já jsem Fren a potřebuji vaši pomoc. Hej, pane. Umíte mluvit? Máš tolik moc otázek, to je dobře. Jasně, no. Král řekl, že mi pomůžete. Co řekne král, to udělám. Potřebuju si vypůjčit kameny. A ty kameny tady nejsou a nepamatuju se, kde byly. Kdykoliv oni hledají, já je schovám. Kdykoliv je schovám, tak zapomenu. Takže nemůžem najít. Já vám pomůžu je najít, pane. Chci jen prostě vědět tu největší odpověď ze všech. Jak to udělal králík? Děláš si srandu? Co jak udělal králík?
Viděl jsem jednou, že to udělal člověk. Králík přišel z prázdného klobouku. Aha. Takže tohle je pro ně největší tajemství. On viděl prostě nějakou TV show, kde byl klasický čaroděj, no čaroděj, prostě týpek a měl, vytáhnul asi králíka z klobouku. On se na to snaží asi celou dobu přijít, chudák. Jak? To je ta jakoby největší otázka ze všech. Protože pokud nic neexistuje a pak to nic existuje, ale pokud nic existuje, tak tu není nic? Jak? Pane, proč se nezeptáte osoby, která to předtím udělala? O, já mám návštěvníka, dobrý den. Co vás přivádí, vy velký čaroději? To znamená... Jasně, no, že to je ironie. Ale král mě sem poslal. O, kameny. To už je nějaká doba, co jakoby někdo se jakoby o ně přišel zajímat. Udělal jsem to nejfantastičtější kouzlo všech časů, takže nikdo je nemůže najít. Víš ty černé stíny, kamalasové, snaží se mi je ukrást celou dobu. A tak si musím být jakoby jistý, ale já potřebuju ty kameny krucinol. Kameny se schovávají. Pamatuju si čtyři zaříkadla, nebo čtyři prostě nějaké hádanky, které jsou propojeny s kameny. A ty jakoby odemknou moje vzpomínky. Jenom pokud jsou všechny ty čtyři prostě věci zodpovězeny správně, tak budu schopný říct ti, kde najdeš 5 itemů, 5 předmětů. Tyhle ty předměty jsou kameny v jejich vlastních realitách. Aha, vrstvách reality. A potom ten jediný, kdo je může přinést zpátky, jsem já. To je tak moc informací. Nech mě ti to ukázat. Nic se nestane, ne? Hele, hvězda. Tohle je hvězda Itersty. Největší, jakoby... Největší vůdce nebe. Největší, jakoby, co se jakoby nejvíc stará o tady o zemi. A kde jsou ty hádanky? Tam ti čtyři hádanky napsané dole v jazyce všeho. A odpovědi jsou vždycky jeden předmět. Pokud sem umístíš ty předměty, tak jasně no. A potom všem budu schopný ti říct, kde jsou ty kameny. To je šílené, šílené. O, děkuji vám moc krát, pane čaroději. A pane čaroději, král mi řekl, že byste mohl ze mě udělat znova člověka. To udělal. Myslím, že je to pravda. Jakoby matně si pamatuju, jak na to. Vy si to nepamatujete, ale já nemůžu jít domů jako strom. On to chápu, ale nemůžu ti pomoct hned teď. Musím jakoby si prostě zopakovat nějaké znalosti. A no jasně, že můžem se pokusit s tebe udělat člověka potom, co mi přineseš první kámen. Au, to by bylo výborné. Ano, výborné. Úžasné. Jenom se snaž prostě přijít na ty hádanky a všechno bude v pořádku. Pane, potřebuju něco jakoby speciálního k tomu, abych se stala zase člověkem. Myslím, že pach je velice důležitý, pokud si to pamatuju dobře. Takže mi dones své oblečení a uvidíme, co se stane. Vysvětlete hádanky. Prostě, jakoby umísti
správné odpovědi na správné místa té hvězdy. Jasně, budem to sem prostě nosit všechno. Když tohle splníš, tak ti víc vysvětlím. A teď budu pokračovat ve vědě o králíkovi. Fajn, takže máme to čaroděj, který se celý život zabývá tím, jak se může králík vytáhnout z klobouku, ve kterém předtím nebyl, výborně. Získali jsme tady tenhle ten mini ovladač na období, na roční období, takže se můžeme kdykoliv udělat léto, to je úžasné. Krom toho jsme teda našli tohle. Tady jsou 4 hádanky, já je teďka teda číst, zadně překládat nebudu, ale máme je tady. A krom toho tu máme i tenhle ten deník, který by nám mohl být velice užitečný. Ten si projdeme příště. Podíváme se opravdu na všechny detaily, já to proletím nějak jenom, jako asi to přečtu a pak vám asi jenom tak v rychlosti řeknu, co je na každé té stránce, ať se tím nezdržujem zbytečně. Každopádně je to asi docela užitečné, protože tady i o těch kamalasech, i o těch svíticích a pravděpodobně nám to možná pomůže i s některými těma hádankama, takže to je jako bomba. No, myslela jsem, že ta hra než je jednodušší, že by měla být, ale nečekala jsem prostě takovou záplavu textů a různých věcí a rozhovorů a všeho. Zatím mě to baví, je to fajn. Tak jo, tohle byla Frenbou, já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau.